Cemiro. Bo ta praca nie bawi dneska, viď? Nie bawi, viď? Że cię nie bawi ta praca dneska? A co? Musisz za dupni nohou. Víš kam, to posílám, to video? No blázince. Jedný známý, no. A ona jim to tam ukáže a... Pací, no, pač. No. Mereček, viď, no. Nedotýkej se, jsem čurák. By tam mělo být napsáno. Víš, to přepíšem fickou. Fickou? To taky, no.